Přede mnou stojí vícemistr republiky sidecar crossu Lukáš Černý. Lukáši, můžeš říct, je to váš vlastně první trénink v letošním roce. Jaký máš první pocity ze svezení? V začátku mě bolely docela pastelky, ale už jsem se lehl, že ta zimní fyzička v posilovně, že už to stalo za nic. Ale tak už je to dobrý teďka po druhý, takže ještě se chvilku svezem, testujeme nějaký nový díly a takže snad těšíme se na další sezonu. Jasný, a jaký máte cíle v té nové sezóně? Cíle povídat nebudu, ale tak každopádně co nejlepší v Čechách to ještě vylepšit a na světě do toho 10. uvidíme, budeme se snažit. Dobře, děkuju za rozhovor.